Není to třeba tak, že už ti to trošku i štve, to srovnávání se ségrou, protože ono se to samozřejmě nabízí. Dělí vás jenom 2 roky od sebe, vypadáte dost podobně. Samozřejmě obě hrajete tenis. Neleze vám to už trošku na nervy, že všichni Lindy se ptají na tebe třeba, a tebe zase na Lindu? Není to už otravný? Tyjo, tak jako jsme na to zvyklí, že jo, od malinka, takže nám to asi ani tak nepřijde, ale někdy to je trošku otravný, ale jsme na to zvyklí, no. Takže ti to zase tolik nevadí úplně. Ne. No tak, když ti to tak tolik nevadí, tak u toho ještě chvíli zůstaneme a mohla bys si se třeba porovnat teď jako čistě tenisově se ségrou. V čem si myslíš, že jsi lepší, v čem si myslíš, že ona má navrch proti tobě? To jo, tak asi má lepší fyzičku než já. Tak to je to nejjednodušší, co se dá natrénovat jednoduše, ne? Ta no, fyzička. Zase tak jednoduchý to není. No, ale určitě je to jednodušší, než se naučit forehand. Jo, to jo. A asi, že hraje víc agresivně, že tam má víc prostě tu agresivní hru a já mám výhodu možná v tom, že jsem taková víc bezemoční, ona je taková víc emoční než já a spíš mám výhodu asi v té mentální stránce. Takže jsi taková klidnější na kurtě? Jo, jo, jo. Fakt jako nestalo se mi, že bych zlomila třeba raketu nebo tak, ale to ani jí. Neříkám, že tady zlomila ségra raketu, ale já se moc nestekám na kurtě a protože vím, že by mě to v tom momentu rozhodilo, takže když je nějaký těžký zápas nebo něco mě zrovna rozhodí, tak to úplně nedávám najevo nebo nerada se prostě hádám s rozhodčím. Samozřejmě někdy je to třeba, že aby si tam nedělali úplně, co chtějí, ale ségra určitě je víc taková emotivní na tom kurtě. Další rozhovory se zajímavými sportovními hosty najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.